Takováto věc se stane jednou, dvakrát za život. To je první česká mezinárodní soutěž a první taky soutěž za svobodného státu a toto uzavřelo jakýsi kruh, kde člověk odešel kdysi dávno a zase se pozvolna vrací zpátky. Já si myslím, že v tom štěstí nějakým tam vlastně stojí ta architektura. To může začínat, že před váma někdo postaví skleničku vína. No a potom musíte mít nějaký život vlastní, že jo, vztah s někým, nebo se něco narodí. A když vymyslíte jednu čáru, kterou si myslíte, že je dobře, no tak to člověk cítí, že jo. Jan Tepliský, he's one of the key players. There is no question about that. His work was being continuously published. His name was constantly in conversation, but it was in a kind of ridicule.